Ahoj všichni, rád vás zase vidím na kanále Oh My Přihrával jsem si teďka nedávno nějaké partie a řešil nějaké Cumego a vypadla na mě tady tahle, kterou vám chci ukázat. Partie je dost krásná a taky krátká a nebude mít tolik rozebírat. Hlavní pointa bude Tesuji v záběru téhle hry. Je to souboj mezi Lísedolem a Čočikunem, s tím, že Lisedol je ten člověk, co porazil Alfago jednou. Mimochodem hrozně těžký vygooglit nějakou jeho fotku, která nemá nic společného s Alfago. Je to tím Alphago přehrcený a Čočikun je samozřejmě legenda, jeden z nejlepších hráčů minulého století, známý pro svoje takový odvážný styl a šinogi, tedy je ožívání skupin. Lisa Dolly je taky bojovník, takže tahle partie vypadá slibně, jinak to vypadá, že je to jediná hra, co tady tihle dva proti sobě hráli z roku 2006 Fujitsu Cup se dol je černý, čočik on tady agresivně napadá, pak hraje sem, to se takhle dělávalo. A i teďka je to podle Katago pořád vyrovnaný, to tady jenom tak nahodí a nechat si to střihnout, takže je to otázka stylu. Černý to svírá, bílý skáče do rohu, tady v pohodě, černý se tady spojuje, teďka měl hrát spíš sem, že jo? Ale to jsme tenkrát ještě nevěděli, takže tohle bývalo Joseky. A teď hraje černý za mě dost překvapivý tah. Já bych tady asi přidal tah, udělal nějakou takovou čistou formaci nebo napadl třeba tady tenhle roh, ale černý hraje sem, což působí, že hraje od svojí vlastní síly, ale vlastně ta myšlenka tady je, že když by se tady ten černý natáhl, jak já jsem plánoval, tak pěkně to dohrál, tak samozřejmě od síly nechcete dělat body, ale tohle je docela dost bodů, takže ten bílej by vám tam nějakým způsobem šel skočit. Například něco jako tohle, já teď přiložil tady ze zadu. A právě kvůli tomu, že tady to Joseky umožňuje tomu bílému získat tady tyhle kameny, tak tady může dost jednoduše nahodit takovou lehkou skupinu a celý tady tenhle vliv zdemolovat, aniž byste pořádně na ty dva zautočili. Že od cíli chcete útočit, ale tady to zas tak dobře nepůjde. Takže proto dokonce i Katago chce hrát sem. Bílej se teda tady natahuje, černý sem a bílý tady skáče. Teď přijde takový manévr, kdy černý chce budovat tady tohle mojo, ale předtím udělá tady tuhle výměnu a potom to tady takhle pípne, pušne a staví teda to moje nějakým způsobem. Teďka by mohl například zahrát sem. Myslím, že ten důvod, proč dělá tady tu výměnu A za B, je, když by teďka byl někdy na tahu a zahrál sem, tak ten Bílej by dost možná to tady nakopnul a šel do nějakého silného protiútoku. On vlastně je rád, že je tady sevřený, že tam je to Bčko. Takže, nebo aspoň tak to chápu. Ale jak jsem říkal, lísedol je drsňák řezník, takže tady se jenom nenatáhl, i když je to nejlepší tah a místo toho zahrál tohle ohnutí. Bílý to skoč střihnul přirozeně na hlavu dvou kamenů a černý hraje velice vulgární atary, že ho tak tlačí před sebou a spojuje se. Což ale je ta lísedolová myšlenka a ona právě říká, když se tady nějak pokryješ, tak já zahraju sem a chytnu ti tady ty dva a tady fakt jako kdyby jsem udělal kotel území. Každopádně místo tohohle spojení zahrál ten bílej tady. Černý se spojil, bílý vyskočil. A potom tady má černý tenhle puš a střih, což mu právě umožňují tady ty dva kameny a vlastně ten důvod, proč se tady ohýbal. A teď samozřejmě, když se tady nějak budete spojovat, tak vás tady sebere a proto Čočikun zahrál tady a nechal si takhle sebrat vlastně tady tuhle stranu. Takže to byl ten líse dolů v plán, ukořistit tady tyhle kameny, za to, že si oslabí tuto skupinu. Možná tady mohl ten Bílý zahrát něco jako tohle a zkusit nějak bojovat na všech stranách a nic nepouštět, ale působí, že ten Černý z toho vždycky něco získá. Ale podle Katago tady ten prázdňák je nejlepší tah. Každopádně dojde k tomuhle tradu teda a partie je úplně vyrovnaná protože ono je to docela dost bodů, tady ten vršek. Černý to teďka tady takhle nějak zachraňuje tu svoji skupinu, protože proč? Proč zachraňujem tuhle skupinu? No samozřejmě ne kvůli těm bodům samotným, ale kvůli tomu, že ta skupina stříhá tady tyhle bílí kameny. Že? A tím, že stříhá ty kameny, tak ta hodnota těch černých kamenů je větší, protože nám umožní na toho bílého, když tak utočit, takže proto, proto takhle. Ale Čočekun, který je fakt expert na ožívání, tak tady kešuje a říká Lisedelovi, pojď zkus tady na mě zautočit, já to zvládnu a už jsem si teďka tady udělal prostě miliardu bodů. No, ale co, udělal tam opravdu ten bílý miliardu bodů? Nebo tady jde ještě něco vyprasit, je asi špatný slovo, prostě jestli tam jde nějak ožít. No, je tady hodně různých adži, například tady tenhle střih, vám umožní se tady třeba natáhnout, nebo dokonce zahrát tady tento střih. A potom tady tohle tesuji, načež když by zahrál bílý tady, tak bude to rychlá konečná, že tady ten knedlík umře, a nebo jste nucený to obětovat, takže už to tady ten černý ukousává a ještě spojuje tu skupinu. Takže bílé je tady nucený na tady tenhle tak zahrát sem. A vidíte, že už tady černý dostává docela dost kamenů. Potom jsou tu nějaké pípy tady, přiložení různý. Takže toho Adži je docela dost a dol tam jde opravdu ožívat. Samozřejmě tady tyhle tady si nechce vyměňovat teďka, co když se mu bude hodit tady tohle. A rovnou hraje sem, což je jeden z možných tahů, co Kakadago doporučuje. Ty propočty jsou fakt těžký, ale zdá se, že tady tohle velice snadno ožije. Protože nějaký tady takovýhle tunelování té základny potom právě přes tady tyhle střihy ten černý dokáže dobře nakombinovat. Takže čočiku je nucený to tady jenom takhle rozdělit. Černý pušne, bílej se natáhne, hop, hop, hop. Bílý to blokuje a černý tady takhle ožívá. A když by teďka zahrál černý tenuky, tak tahle skupina je mrtvá, protože tady je falešní oko. Takže takhle to tam teda zvládnul ten bílej odehrát nějak v tempu, ale přišel o docela velký kus rohu. No ale tak co? Tak hrajeme dál. A bílý se teda stará o tuhle skupinu, což mě přijde jako rozumný tah, protože o co bude silnější tady v tomhle prostoru, tak o to víc bude moct potom útočit na tu černou skupinu tady, která ještě není úplně živá. Černý ale odpovídá trpělivě, boduje si body, jak vidíte, má jich docela dost už. A bílej teď se rozhodl zavřít tady tenhle roh. Musím říct, že ten tah mě trošku překvapuje. A je to i podle Katago chyba. Já bych teďka zahrál něco jako tohle a začal bych útočit na tu skupinu, protože to budou tahy v sente, který mě někdy pomůžou mojí a ublížíte jeho. A, tak nevím, proč Čočikun tam nehrál. Každopádně tady tímhle tahem se tu snaží Bílý uzavřít celou tady tuhle zónu, OK, bez tady těch nahoře. Tak. Černý se stará o tu svoji skupinku v Sente a je na tahu. Teď, co se týče území, tak ten bílej na tom není úplně špatně. Tady ta levá strana je fakt velká, ještě tady tahle komi toto. Černý se proto rozhodl zahrát další invazi do té levé strany. Což, jakože, wow, to já bych, tady bych už si moc nevěřil za toho černého. Ale jak uvidíte, není to tak jednoduchý to zabít. Například takový přirozený tah by bylo zahrát nejspíš tenhle skok, že jo? Ať pomůžete tady těmhle střihům různým. Ale na to má černý velice dobrý tah tady, po kterým, když ho chcete zavít, tak musíte asi mu zamizet jít do toho rohu, jenomže velice rychle ten černý získává docela dobrý tvar. A zase na tady tohle je těžký vzdor kvůli pořád tady těmhle atary a střihům. Takže nějak takhle tu ten černý dokáže dost jednoduše překvapivě ožít. Ještě tady se může posílit a tak dále. Takže tenhle tak nejde. Tak co jsem si myslel, že půjde, je něco jako tady toto. Ale i tady Katago mě ukazuje, že by černý zahrál tady, přiložil, potom dal Atari, šel se spojit. A potom zahrál nějak tady. Tyhle varianty vám jenom ukazuju, abyste měli jako trošičku potuchu, co tam možná kluci četli. Na mě tady ty propočty jsou moc složitý a je to tedy jenom inspirovaný katago. Každopádně bílej zahrál tady takový nejpevnější tah. Černý zahrál tady tenhle skok, kterým míří právě na různé ty kombinace s těmahle střihama a útokem na tady tyhle čtyři. Takže bílý se tady takhle stahuje. Černý tady dělá slide a bílý hraje drsný tah, protože nemůžeme si nechat tady tohle území takhle vypařit, že jo? Takže to byl ten bílýho plán, stále jí toho černého zabít. Ale černý už skáče sem, bílý musí blokovat ten roh, protože tam se dělají oči snadno. Černý to stříhá, bílý hraje tady. A takhle nějak tu bojujou dál. Jenomže po tady tomhle střihu a tomto atari může černý zahrát v tuhle getu. A působí, že tihle jsou docela velkým nebezpečí. Následně v té sekvenci tady hraje bílý puš a stříhá to. Ale černý jde po svobodách. kejí tohle je v sente. Bílý se tady snaží nějak rozdělit toho černýho, ale ten sestupuje. Bílý dává tady tohle a tady. No a tohle je teďka pozice. Kdy teda tomu bílýmu jde o všechno? Tihle vypadají, že jsou mrtví a protože to bylo bílýho území, tak to fakt musí dopadnout nějak, nějak bez kompromisu, nebo co nejméně toho ten černý musí získat. A v tuhle chvíli bohužel Čočiku nenachází tah a vzdává. Ale tah tady existuje. Bílý tady má jedno z nejhezčích tesuji, co jsem viděl. A myslím, že jsem ho fakt neznal. Tak se schválně zamyslete, jak to ten bílej tady mohl teďka vyřešit a zachránit tady tenhle Ocas. Samozřejmě ten problém spočívá v tom, že když například zahrajeme tady tenhle push a potom dejme tomu tady tohle rozdělení, tak černý může zahrát tohle Atari a že jo, takhle jsme sice zachránili něco málo, ale přišli jsme o kotel a když se spojíme, on zahraje tady a odehraje se nějaká taková sekvence, tak to ani není snad seky, protože se nemůžeme přiblížit a jsme tu dokonce mrtví teď. Takže to taky nejde. Takže tady tenhle tah není úplně funkční. Může možná zahrát odsud, ale černý tady takhle se stoupí a po tady těchhle pušnutích, když to zase takhle nějak odehrajeme, tak tady, jak vidíte, vznikne seky. Takže zase ta černá skupina ožila, nikdo se tady nemůže přiblížit, černý se dostává ještě k tady tomuto. No a když se podíváte, jak to vypadalo předtím, že to bude všechno bílý, tak nakonec tady má snad černý víc území než ten bílej. Takže tohle je taky disaster. Tak rovnou zahrát sem, to vypadá, že by mohlo být Tesuji. Ale černý to tady střihne, bílý dá a tady, tady a teďka se tady podpojí. Tohle vypadá nadějně, Jenomže černý půjde hrátko o všechno. A i když to ko prohraje, tak ten zisk, co za něj získá tady vpravo dole, je příliš velký. Jak jsem říkal, už to vlastně bylo bílého území, že Černý za tady to území na levé straně má tady tuhle obří kompenzaci. Takže když tomu přihodíme ten roh, tak je to taky, taky ztracený. Dobrá myšlenka může být se tady takhle jenom stáhnout, aby tam to ko nebylo. Ale to věřím, že si divák dokáže dopočítat, že po tady tomhle vhození taky ten bílý dopadne bídně. Takže tak co bude to kouzelný Tesuji? Schválně napište, jestli jste na něj přišli. Čoči Kun ho neviděl, takže to musí být fakt něco těžkého. A teďka už to ukážu. Ten správný tah a jediný funkční v téhle situaci je tady tohle přiložení na první linku. Protože když na to ten černý odpoví sem a spojí se, tak my můžeme zahrát tady tohle Atary. A jak vidíte, předtím se nám tady mohl podpojit, aby tam vzniklo to Seky, ale teď to A7 tomu zamezuje. Takže to nejde hrát. Tady to spojení, tohle je prostě najednou, černý se vším umřel. No ale co jiného můžeme teda udělat? Když tady dáme nějaký Atary, tak tady tenhle kámen ubírá svobodu tomuhle černému. A rázem funguje tady tohle spojení, že se tu nemůžeme spojit. U tohle Atari je to úplně to stejný. Takže se můžeme stáhnout, ale to nás ten bílej tady takhle může rozdělit. A i když tady tohle může být nějaká trošičku, dejme tomu, složitější varianta, kde ten bílý tady nechá padnout tyto, ale potom toho černího tady zase zabije, ale tohle se mají tu vyhraje, že zase je všechno mrtví. Že tohle taky funguje tomu bílému. Takže jediný, co může ten černý tady udělat, je zahrát tohle sestoupení. Bílý se spojí a černý tady takhle dokáže vykouzlit dvě oči z částí té skupinky. Takže tady dokázal teda ožít. Ale bílý se zase dostane k dalšímu tahu a tady tohle není až takový úspěch, protože toho území nerozbil tolik. Tady jsme toho bílého trošku posílili, najednou tenhle roh je větší a partie je teďka přesně půl bodová. Takže pokud by Čočikun našel tady tento tah, tak by dál bojoval s lísedelem úplně vyrovnaně. Tak jo, to je takový rychlý video dneska. Mimochodem příští pondělí plánuju obnovit stream, tak se připojte a můžeme, můžete fandit, jak hraju na Foxu. Nazdar, mějte se pěkně. Čau, čau.